tohle není Jim Beam. Nemáte cigo? Není to pro toho malého škoda? Byla by to škoda. Myslím, že stojíme v cestě. Nestojíme v cestě. Naše víra pohání nás dopředu. Dobrý den, třikrát do Betléma, prosím. Děkujeme. Divný vzduch. Chlapče, tak jdem za Ježou? Jistě. A Ježíška serem. Kam jdeš? Já nemůžu, já jsem autem. Polár? Práce. Do práce. Budu dostat, když jsi čeho zále. Jo, no. Už chápu tento svět. On se mě bojí, dívej, on se mě bojí. To típni nebo se ožeru.